Ahoj, vítám vás u novýho Rozkecána. Klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Ahoj. Práža. Ahoj. A dneska je tady spoustu tém, který proberem. Co se stalo za uplynulý týden a tak dále. Vilko, pojď nám říct, o čem se Gareth budeme. Bale se chce vrátit do Realu Madrid. Newcastle pro změnu manažera vyhazovat nechce. Ďalej tu máme nějaké vyjadrenie pána Scholesa. Máme tu italský fotbal, který je údajně v krizi. Abramovič obhajuje časté vyhadzovanie svojich trénerov, respektíve manažérov, potom máme Zidana, Guardiolu, Pirla a to je tak asi aj vše. Zapomněl si na Mourinha. To malo byť prekvapenie. A sakra. Tak prekvapení nebudete. Mourinho tvrdí, že hráči sú sebeckí a myslia iba na seba. Špiny povahy. Je to tak? Ježiši Kriste. No, idem, poď Gereta. Gereta, ktorý sa chce vrátiť do Realu Madrid. Skúsenému krídelníkovi 30. júna vyprší hosťovanie v Tottenhame. Z Realu má platný kontrakt do sezóny 21-22. Chcel som pravidelne hrávať a pred Euro 20 získať zápasovú prax, preto som vlani v septembri súhlasil s hosťovaním Tottenhame Hotspur. V lete sa plánujem vrátiť do Realu a dodržať zmluvu so španielským klubom. Bale v Premier League 12 zápasov, 559 odohraných minút, 6 krát v základe, 5 gólov, 2 asistencie. V Európskej líge 7 krát základ, 3 góly, 1 asistencia. Hlavne teda tie posledné mesiace, respektíve mesiac, boli z pohľadu Gareta akože veľmi také, že pozitívne. Ale borec sa chce vrátiť do Realu, no? Nie, aby tam mal nejakú konkurenciu na tom krídle, možno by bol aj najlepší krídelník stále, ale ako je to extrémne vtipné, že Borec sa chcel iba rozohrať pred Eurom. Víš, a opäť ten Tottenham, opäť tí fanúci. Ty vole, fakt milujeme Bale a ten Bale pro nás udial hrozně moc a teďka Bale. No a ja som sa chtěl rozohrať pred Eurom, tak som šiel do Tottenhamu. Víš, úplne, ako víš, nejaký aspoň individuál, jenom politický vyjádření, tak je to lepší, ty vole, než že zandá toho. Ty vole, akože hrozné zabitie celej situácie, úplne. Ale akože... No, no, pri Tottenhamu v piči, no som sa chtěl rozohrať. Ale chce dodržať kontrakt, to je pozitívne, čiže... chce tých 25, či koľko má miliónov ročne. Real sa teda asi platu nezbaví. Asi nie teda. No a uvidíme, ako Gered. Kamu třeba ešte dostane novou, třeba prodlouží. Myslíš? Tak snad nie. Ja neviem. Kámo, akože ten příští rok tam bude hrát. Jo. Podľa mňa, vzhledem k tomu, že teďka v Tottenhamu hraje jako dobře poslední měsíce, tak kde by mu to vydrželo? A takhle, pod Zidanem tu šanci nedostane, ale kdyby přišel někdo novej od nový sezóny, tak si dovedu jako představit, že by tu šanci pravděpodobně byl dostal, když už by tam tu smlouvu měl a nechtěl by odejít za žádnou cenu. No, keby Zidan odišel, tak asi ano. Otázka, či stále Bale nie je najlepší krídelník toho Realu, jak som už povedal. Viem, že bola to sranda, ale ono to nie je až taká prdel, vieš, akože nie je to až tak ďaleko od tej pravdy. Jako v tej konkurenci Asensiu, Rodrigu a Hazardu v módu Villena a podobných. Tak to není zase tak jako složitý. No a byl jako paradoxně fakt teďka v poslední zápasy hraje jako dobře. Otázka je na jak dlouho a tak dále, ale jako zatím dobrý. No tak já jsem zvědavý, třeba se příští rok vrátí do Reálu a bude tam reálně nastupovat. Horší jako Hazard nebude asi. Otázka, to bude mít více zranění, či Hazard alebo Bale. No tak letos není byl nějak ale zraněný. Ale bol v začátku. No jako jo, ale teďka už poslední dobu jako není, podle mě letos snad ještě wow, nebyl zraněný, super, ne? To už máme super, třetí měsíc. Borec se nezranil, wow. Je to tak? Tak je to Gareth, to jo? Je pravda. Takže mimochodem Hazard má 11 zranění v Reále Madrid a 9 kanadských bodů. Já jsem si říkal, že bude mít má víc zranění, reálně zranění jako kanadských bodů, no. Vypláče se ta investice, no, prostě. Uvidíme. Já bych chtěl vidět velmi jakože křídla Hazard Bale v Reále. Hazard Bale Benzema. Kámo, já si myslím, že Hazard možná i po té sezóně jako tak odejde. Tak mal by, ne? Já si myslím, že jo, že prostě pro něj je to tam nějaký totálně zakletý. Já si to těž myslím, že to je tak jakože zakliaté, že
že možno opustí jo. ten klub a zrazu sa, ako nechce sa mi tomu veriť, že opustí klub a nebude sa zraňovať, to nejako nedáva zmysel, to by museli mať úplne reál, akože strašne zlých tých fyzioterapeutov a podobne, ale, ale ja si tiež myslím, že už keď sa ti niekde niečo nedarí, tak musíš to proste zmeniť to prostredie. Jo, jo. Kámo, já bych chtěl, aby se vrátil, no i když nechtěl bych, aby se vrátil do Chelsea, protože si pamatuju, jak to tam ničil, ale jako z jeho pohledu bych mu asi přál, aby dostal jako možnost se vrátit zpátky, no. Otázka, zmluva, čtvoroční kontrakt, obrovský plat, stál 100 milionů eur. Právě. Jako musel být určitě zadarmo. Ty, ale toho nepustě zadarmo. No, tak jako podle mě musí, jako... Nevím, jako za Hazarda, podle mě nikdo ho kupovat nebude s tím platem, že jo? To je úplně nereálný, to buď ho tam budou mít 4 roky, nebo ho pustí za free, jakoby to nikdo ho kupovat nebude, kámo, teď už je tam snad třetí rok. Druhý, ne? Nebo druhé, já... Druhý, myslím právě. Není to už třetí, kámo? Že tam myslím, že druhý, lebo on, jeho vlastně predali, keď přichází Lampard do Chelsea, ne? Yes, máš pravdu. Jo, jo, a tohle by byla druhá Lampardova sezona. Jo, jo, trušit. No, ale kontrakt má stále kámo, pro mě nějaké hostování, iba s opciou, maximálně. Taky ten no, Gareth Bale style. No, to hostování, no. No, Gareth Bale style, no. No, teoreticky, no. Vyhoděné peněze, no. No, uvidíme. Jdem na další. No a počkej, otázka. Chtěl bys si Hazarda na hostování v United? Je to takový tvoje, že asi jako ne, ale na druhou stranu si všichni pamatujeme, co dělal v Premier League. Právě, to je jakože dva roky zpět, kámo, to je brutální nostalgie. No, no právě, ale dva roky, není to jako Bale 8 let. Jako, jako Bale jsem chcel vidět zpět v Tottenhamu, to je fakt. Já ale taky. Hazarda bych jsem chcel vidět. Asi nie. No jako já taky, ale já bych ho chtěl vidět třeba v Arsenalu, protože u těch se nebojím, že nás ohrozí. Ale u Chelsea, tyhle, tam já nevím, on se vrátí do Chelsea, začne to tam drtit a Chelsea pak vyhraje ligu. Myslíš? Podle mě nie. Nevím, no, jakože... Nebo takhle, ty jsi mi odpověděl na tu otázku. Chtěl bys ho jako v United na hostování s okay, nepovinnou opcí? Ano. I s tím velkým platem. Ano. Hmm. Ale radšej, keby mal prísť nejaký mladík, že tak radšej toho mladíka berme, vieš. No jasný, no. Jo, to jako souhlasím, no, kámo, ale Hazard prostě nemůže podle mě zapomenout za rok a půl, jaký byl úplný král. Ale otázka životospráva, vieš, keby prišiel do predsezóny, ty vole, s takým pupkom, jak prišiel do Realu, ty kráso, tak ako nehnevajte sa na mňa, ale... Asi nie, no. Radšej to asi, radšej by hral ten Diallo potom, no. No, yes. To jo, no. Prej, radši, aby se vrátil Jesse Lingard. Ne, to mi dajte s tím pokoj. Je to tak, kluku, Lingard, viděl jsi teďka, zase to tam zandal, jako trošku jsme od toho odbočili od Bale, ale Jesse, ty vole, ty by si reálně chcel, aby se vrátil? Ty vole, jo, ale jako na lávku jenom, ale já ho mám fakt rád, ale to není kvůli tomu, že si myslím, že by měl vyhrát zlatý míč, ale já ho prostě mám rád jenom jako osobnost. A já třeba mám obrovskou radost, že se mu daří, jakože fakt neuvěřitelnou úplně. Já vždycky, když koukám, kamo, já třeba koukám na zápasy ve Zemku Lingardovi reálně. Jako fakt úplně bez brdy, mě prostě ten borec baví a hlavně, jako ono je to částečně, jako, stejně jako bych hrozně přál, aby se začalo dařit třeba Čupovi nebo Braithwaiteovi. Prostě Braithwaite číslo 10 do Barcelony, jako, to je musím. Já chápem, ale ty, já bych se ho nechcel, kámo. U mě Lingard úplně taky ten štýl, že já nevím, jako boli Smallingovi a Jonesovi, že choďte preč a prostě konec éry, dovidenia, majte sa. No to, jo, s tím souhlasím, já vím, já s tím souhlasím, jako základu bych ho taky jako nechtěl, ale prostě na tu lávku bych se tomu jako nebránil, určitě bych ho tam viděl radši než James really? A podobný střelce. Ty vole, jo. Já bych som toho Lingarda nechcel. Tak kámo bys si chtěl radši Jamesa? Asi, hej. Ten borec je totálně produktivní, to tam rovnou můžeš to vzít, jak se jmenuje ten UCN Bolt, to hrát za United. Nevím, jako já nechcem Lingarda, já povím, že nechcem, já radši povím, že chcem Jamesa.
Ne, vážně, já už jsem zabudl na tuto éru. Ještě minule, včera mi vyskočilo, že vraj Ashley Young končí v Interi, hovorím si, ty krásu, tak ještě, aby ho nevzali oni, vieš, ty vole. Tak ty, já nevím, ale já už som aj chytal jako z toho nervy, hovorím, ty krásu, ještě ho vezmu oni a bude mať zase. Já jsem byl tak vďačný, keď odišel Alexis, Young, Darmian, Smolin. Yes, už fakt mi chýba k šťastiu iba Lingard a Jones. Ne. To jsou poslední dva, kopiťáci z tej najhoršej éry Manchester United. A už keď oni odídu, poviem si, OK, fajn, toto je dobré. Kámo, ne. Já chci, aby Lingard zvedl pohár pro vítěze Ligy mistrů v United jednou. That's my dream. Spáskou to nebude. Ale jednou bych chtěl, aby Lingard, i kdyby to mělo být třeba za 4 roky. Za 4 roky, ještě 4 roky, aby v United. Já to jim prestanem fandit. No jasný, je to tak. Kámo, dva body chybí ve zdemu, jo? Sleduješ to na Chelsea. Tam zabojuju. No, ty si povedal, že chceš, aby vyhrál Ligu majstrov. No ale ne, s ve zdemem to, ať vyhraje z United. No, tak to je jakože velká ambice toto. No, tak třeba 4-5 let, kámo. Lingard už pak bude zkušený, konec kariéry. Vyhraje Ligu mistrů, zvedne pohár a ukončí kariéru United. Není to krásný příběh. Ne. Za mě je krajší, kdybychom ho prodali za 40 do West Hamu. Ne, nebo takhle. A nebo druhá varianta je, že bychom ho prodali za 80 do Realu. Na krídlo, ne? To bych si jaký přál. Yes. Tak na transfer marketu má left wing. A hodnotu? Takže, kámo, nevím, ale počkej, já se podívám. Ty vole, Iniesta má. Left winger. Ty vole, kámo, má hodnotu 15, jo. What the fuck? Hodně málo. Kámo, ale borec reálně, v Premier League letos, jo. 7 zápasů, 5 gólů, 3 asistence. To je prostě, to je úplně šílený, ty vole. To je úplně crazy. A on má určitě, on má viacej gólov ako jaký... Martial. No jasně, právě. Má kámo plné stejný asistenci jak Salah a to odehrál jenom 7 zápasů. Kámo, nevím, či reálně nemá viacej gólov ako Werner. Nevím, či Werner nemá 4. No kámo, on má stejný asistenci jako Salah a to Salah má 28 zápasů, on odehrál 7. Oba dva a Werner, koľko má gólov? Kámo. Počkej, ja si rupujem Werner. Ako Havertz a Tromfol určite. No Havertz je trochu v prvním zápase. Ty vole, Havertz má 5, tak mají stejne gólu, no. Pekne. Werner má 5 gólu, ale má 8 asistencí. Takže ako v asistencích je lepší jak Lingard, Werner. Ale zase gólovo, góly sa čakali od Wernera, vieš ako. Tak. Ty vole, ale 8 asistencí je dosť dobrý, ty vole. Nie, a veľa penál vybojoval, akože Werner nie je úplný prepadák, ale nedáva góly, kámo, to je no, jasný, musí dávať góly. Jo, to je asi hodný. Souhlasno, 28 zápasov. 28 zápasov, 5 gólov, vieš, ty vole, Lingard by mal za taký ten čas už koľko tých gólov, vieš, 18? Tak, no, záleží, jak by jako zvládl ten náročný prosinec. Teoreticky 21 by mohl mít i. Kurva, ne, ale Lingard je největší objev téhle sezóny, vole, jakože prostě, nebo největší překvapení téhle sezóny, protože to my jsme si z toho dělali úplnou prdelšího do West Hamu a on jim reálně možná vystřílí Ligu mistrů. Ale chvála bohu, že není na úkor United, zřejmě. No to ne, tak no to by byl úplný příběh, kámo. To ani nebral, to by ma jebol. No ale kámo, vem si, že skončí sezóna a Lingard vystřílí West Hamu Ligu mistrů. Lingard jim vystřílí Ligu mistrů a bude to na úkor Chelsea, Liverpoolu a Arsenalu. Ako za mňa už je len úplný extrém, keď si poviem, že keď v januári by si mi povedal, že Lingard bude v anglickej repre a Trent tam nebude. Tak si poviem, že... Yes. Jako úplne iný posty, ale chápu, je úplne crazy. To není možné. Nie. To sa nestane. Vieš, že proste Lingard na Eure ešte bude váliť, ty vole, v základe.
Kámo, kdyby Lingard vyhrál, ty vole, to je podcast o Lingardovi, jo, ale kámo, vem si, kdyby Lingard vystřelil třeba Anglii, třeba to, zlatý euro. Teda, no, zlatý euro. A nebo potom za rok mistrovství světa. Kámo, a víš, a dvakrát zase u Lingard nejlepší hráč na euro, nejlepší hráč na tom. Na MSku. To jsou ty příběhy, no. A... No to jsou ty příběhy, kámo, no. No jdem dál, ale jako by Lingard to bude ještě velký téma téhle sezóny. Já se hrozně těším. No teďka jsou repre, kurva. Těším se zase na ligu, protože Vezem teďka ztratil s tím Arsenálem a kdyby nestratil, tak mají stejně budu jak Chelsea, no, kurva, jsem úplně nervy, hej. Ale abych to uzavral, aby si nerobili z toho Lingardiva stranu, že fakt hrá dobré v tom Vezem. No fakt jo, já to myslím. Ako to, že je v repre, to si my z toho stále akože trochu robíme srandu a tak, ale... Lebo Lingarda, akože máli sme ho radi, Lukáš ho mára, tak aby sme to nebrali teraz, že si z neho robíme stále srandu alebo niečo, akože fakt hrá dobre. Fakt hrá dobre a asi sme to nikto nečekali. A jeho fakt jako mám rád, prostě mě baví ten týpek. I když se mu nedařilo, on za minulý rok dal snad jenom jeden gól a ten dal v posledním zápase sezóny. Nebo za minulou sezónu. Ale stejně prostě jsem ho jakoby, je to prostě taky jako nevím. A mě baví, jako si z Arsenalu stále urobí tanečný parket. Ty vole, už dost do Arsenalu, už dneska dostávali dost. Pojď jsme u první témy, ty vole. No, Newcastle manažera měnit nebude. Bruce má stále důvěru vedení. Anglickému klubu se nedaří, pohybuje se těsně nad sestupovými pozicemi tabulky Premier League a jeho trenér je pod velkým tlakem. Majitel Mike Ashley mu ovšem stále věří a změnu neplánuje. Straky vyhrál jenom 2 z posledních 18 zápasů a včera nezvládli záchranářský duel na půdě Brightonu, kde prohráli 0-3. V tabulce jsou 17. 18. je Fulham a 18. Fulham na ně ztrácí jenom 2 body. Akceptuji, že dnes to nebylo dostatečně dobré. Přijímám kritiku, ale nevzdám se. Nejsem typem člověka, který by po jedné porážce utekl. Ale musíte se zeptat jiných, řekl Steve Bruce. Takže tak, jako aktivní kandidát na sestup. S tím, že koukám, že ale mají ještě zápas k dobru oproti Fulhamu. Zostup je. Ale... Jako jsou velký aspiranti na sestup, no. Jenom já, no, jako je to dost možný, jenom já to furt beru, že oni mají prostě Wilsona. A to je, prostě mají tam někoho, kdo jim tam dá ty góly. A to je v těchto záchranářských soubojích jako často extrémně důležitý. Nebo víš, že máš takovýho střelce, Fulham prostě, Mitrovic tam pořádně nehraje. A... Jako nejlepší střelec týmu je Bobby Reed, tyhle, se 7 gólama. A druhý je Lukman ze 4, jo. Mitrovic má 3, což je jako úplný úlet. Mitrovic je odpísaný vo Ale víš, že oni nemají střelec. Ale teraz si chcem pozrieť toho Wilsona, že jako... Lebo ja som zaregistroval, že je zranený. Je to tak. Vráti sa po repre pauze. Lebo čo viem, tak on nedáva teraz góly. Tak má 10 gólů, takže má 23 zápasů, 10 gólů. To je dobré číslo, ale... No tak jako na to, že hraješ o sestup, je to právě úplně brutál, že jo, když si to tak vemeš. Že když se podíváš na ty ostatní týmy, tak tam jako většinou nemají. Jako mám hráče, teraz byl právě 1, 2, 3, 4, 5, 7 zápasů byl mimo, no, Wilson. No, právě, no. Otázka, má se vrátit teraz po repre pauze, bude dávat góly, nebude dávat góly, když ty góly nebude dávat, tak jsou v prdeli. No to jo, ale já, hele, já asi bych spíš, já vím, že Fulham teďka šel nahoru, že po tom, co změnili jako herní styl, tak jsou na tom líp, ale já asi furt věřím tomu Newcastlu skrz toho Wilsona, že prostě oni pokud nebudou dostávat zbytečný góly, tak věřím tomu, že Wilson je prostě zachrání. Já doufám, že ne, že toho nebudem svědkom. Pretože Fulham fakt šel brutálne, ale fakt brutálne nahor. Jo. A borec Parker, ktorý tam je, manažer, ktorého určite poznáte aj ako hráča, Scotty Parker, myslím, že známe meno, tak urobil tam skvelú robotu, podľa mňa aj idú brutálne nahor. A keby sa nezachránil na úkor toho trápneho West Hamu, ktorý sa tam drží už x rokov, ktorý nemá žiadne ambície, proste ich ambície je
Newcastle myslíš. Ich jediná ambícia je každý rok sa zachrániť s tým ich posratým priblblým majiteľom, ktorý tam robí nezmyselné ťahy, ako ja dúfam, že Newcastle zostúpi. Nech sa nič proti Newcastle, nech sa dajú dokopy, nech tam urobia konečne poriadne zmeny, ale hlavne samozrejme začať od majiteľa, potom od manažéra, nedať tam proste Brucea, ktorý jediné, čo vie, je zachrániť mužstvo. Alebo ten potenciál podľa mňa v tom mužstve je. My sme videli pár mesiacov dozadu, že proste oni tam nejakého asistenta nového prijal, ten Brucea, alebo to či Newcastle. A zrazu začali hrať atraktívny futbal. Hral tam Almiron, Maximán a taký trošku hrali vyššiu líniu a ono to fungovalo. A zase teraz proste úplne hrajú tam ako retardí doslova. Ja strašne prajem, aby Newcastle zostúpil. Nech idú do tej druhej ligy. Zmenia majiteľa. To sú vlastne úplne. To je proste nutné. Oni sa bez toho nepohnú. To je ako niekedy Sunderland a Stoke City. To úplne týmy, ktoré si sa modlil, aby vypadli už konečne z tej ligy, pretože ju úplne brzdili. A Newcastle, nehnevajte sa na mňa, aj s celým Joelintonom, ja... ako, to je úplne nákup typ Mike Ashley. Chcem nechať Benitéza? Ty vole, je tam Joelinton 40 miliónov. Benitez mi povie, nie, ja ho nechcem. Nie, ten Joelinton, on nám pomôže vyhrať ďalší rok niečo, že kúpime ho za 40 milka. Nie, nekupujte ho. Nie, oni ho kúpia. Benitez samozrejme odíde, oni kúpia Joelintona a zrazu zistia, že ty vole, tak Borec asi útočník ani nikdy nebol, no. Ty vole, že hral pod Nagelsmannom falošnú deviatku, no. Ale okej, my ho dáme náhradu a budeme ho nakopávať lopty. Ach, bože. Čím skôr Newcastle, druhá liga. Ideálne. 3 roky nech tam pobudnú minimálne. Veď už aj Sunderland ide hore. Ale jako souhlasím s tím, že přál bych si to úplně stejně, že taky radši ať zůstane v lize Fulham. Ale já se bojím toho, že prostě ten Wilson je fakt osvědčená kvalita. A že on ty roky dává, nebo každý góly dává prostě každý rok a pravidelně. A jediný, co tak jeho extrémně limituje zranění. On je s těma zraněníma fakt jako špatný. Ale on, když je zdravý, tak on je schopný to Newcastle úplně v klidu jako vystřílet. Ale viděl jsi Sunderland, jako je hore? To se trošku jako bojím. Borci ještě před dvoma měsíci, alebo tromi, byli rádi, že budou 8 a tak. Už zase tam jakože nadávali. A zrazu prostě přišel tam ten nový majitel, mají nového majitela, 23-ročného nějakého borca. 23 alebo 24, takže náš rovesník. A ich maj... Jo, jako prostě ten, čo to jakože riadí. No, volá se... A tak to má nějaký bohatý rodiče, ne? Tak to nevím, či má nějaký rodič. Ve 23, jo, že by koupil klub, jo. Jako... Až prdel, ne? Sunderland owner. Kurva, tak kde jsme se spozdělili? Se volá se Kirill Louis Dreyfus. A co to je za týpka, nebo co dělá, hej? A odtedy nějako borci jdu hore, možno, že aj pred ním šli, jakože hore, ale už jsou reálně tretí, takže... Možno ich uvidíme v Championship na rok. Kto je 23 ma iba? Kirill Louis Dreyfus. Kto to je? Ale vyzerá Borec trochu starší, no asi sa o seba veľmi nestará. Borec ve 23 ho aj koupí kultúry. Moc o seba nestará. Tak neviem, keď pozrieš na mňa, tak ja som mladý, ale aj ty si mladý, ale nevyzerám 23 podľa mňa. Kámo, tak ja vypadám na 18, vypadám na 10, to mladší než sa mňa. Čakaj, 22 mal kedysi. Logicky. Je to tak, kedysi mu bolo 22. Je to nejaký švajčiarsky miliardár, ktorý kúpil akože väčšinový podiel v klube, ktorý predtým mal práve ten Stuart Donald. Kto to je? Už konečne sa k tomu dostávame. Je synom nejakého švajčiarsko-francúzského biznismena. OK. A bol CEO v Adidase. Okay. A bol aj väčšinový podiel v Olympiku Marseille.
fuck. Měl nebo má? Asi mal. Aha. Nie, pardon, pardon. Jeho otec. Okay. Jeho, no, jeho otec je CEO v Adidase a má väčšinový podiel v Olympiku Marseille. Čiže takto to je. Aha, čiže jeho otec už sa v tomu futbalu vás sa podať, že venuje. OK. Ale že okay, asi okay, nejaký okay, základ okay, má, no. Yes. No dobré, dobré, OK. Tak poď trojku. Mourinho. Hráči sú sebeckí. Myslia iba na seba. Povedal manažer, ktorý prehral proti týmu, ktorého mal manažéra v base. OK. Nevieš, čo som teraz povedal asi. Či vieš? Zachytil si to? Ne, hrali proti, neviem, hrali v Európskej lige proti tomu Záhrebu, nie? Tam by prehrali 3-0. No a Záhreb mal manažera v base. To okay. O, neviem, začal, ale fakt ho mali v base proste. Michael Scofield vymyslel tam nejaký plán proste a porazili Mourinho. No neviem, či už to je dobrá vizitka pre Mourinho, keď ťa porazí mužstvo, ktoré má manažera v base, no ale... Po prehre v Záhrebe 0-3 a po predĺžení v odvete 8 finále Európskej ligy poukázal na zlú atmosféru v šatni Tottenhamu brankár Hugo Lloris, ktorý napomenul niektorých spoluhráčov z nedostatočného nasadenia. Zapravdu mu dal aj Mourinho. Zverenci Mourinha si čiastočne napravili renome v nedeľnom ligovom zápase, keď zvíťazili nad domácou Aston Villou 2-0 a posunuli sa bližšie k 4. miestu v tabulke, na Chelsea strácajú už iba 3 body. Som spokojný s výsledkom aj výkonom. Nemám však dobrý pocit, keď sa zamyslím, prečo sme nepodali rovnaký výkon aj vo štvrtok. To sa nedá napraviť víťazstvom, ide o kredit mužstva a o to, aby hráči spoločne bojovali a aby v každom zápase prejavili úprimnú snahu. Povedal Jose Mourinho. On im tam ešte viac nakladal, že nevedia základy futbalu alebo niečo také tam povedal. Že v tých základných veciach zlyhávajú. A akože on im tam dosť naložil po tom Záhrebe, že on akože nesral sa s tým. Na druhú stranu, koľko vec, aha, koľko z toho ide na jeho hlavu. Nejako sa tam drží v tomto renome, ja neviem ako, nejako. Tak ako no on práve, je furt kusiko čtvrtýho místa, on reálne no ešte práve, zaskočil v top 4. No práve, príde mi tak, ako by stále iba strácal, alebo niečo také, ale on reálne akože bojí o tú top 4. Ale celkovo ten pohľad to ten povie si, že ten Mourinho tam neodvádza dobrú robotu tú sezónu, ale sú proste určite blízko toho 4. miesta, ako brutálne. 4 výhry, 1 prehra v posledných zápasoch, to nie je až také zlé. Hej, takže neviem, ja z toho mám zmiešané pocity strašne. Tak oni měli hodne dobrou první polovinu sezóny. No hodne, hodne. Tam tu no, no měli no. Prostě jako dobrou. A potom tam přišla ta krize nějak leden, nebo prosinec leden, možná i únor, že tam měli fakt krizi, že furt prohrávali a ztráceli extrémně, byli snad osmí nebo kolikátý. Byli snad i za Liverpoolem. A... Je to joke skryté. A to, co jsem chtěl. No ale teďka už zase jako vrátili to zpátky a oni prostě jak všichni okolo ztrácí, tak reálně ještě můžou být čtvrtý, jako já doufám, že nebudou, protože tam patří prostě West Ham, jo, ale reálně mají bod na West Ham jenom a 3 body na Chelsea, no, a je dokonce ligy 9. Pozerám na program, mají tam Newcastle, United, Everton, Sheffield, Leeds, Wolves, Aston Villa a Leicester. To je hodně v pohodě losno, ty vole, jako. Myslíš? Ten Leicester v záverečnom kole už může být rozhodnuté? Aspoň pro Leicester. A koho má, koukám na los West Hamu, tak mají Wolves, Leicester, Newcastle, Chelsea, Barnley, Everton, Brighton, West Brom, Southampton, no ty vole, ty no tam jako veľa týmov se opakuje, ten Newcastle, Everton se opakuje, ale potom ten zvyšek mi právě přišel ľahší. A tak mají tady Chelsea, Leicester, že jo? No to teda nemá United a Leicester, no. Akurát Leicester je posledný zápas úplne, kedy už Leicester môže mať istý postup do Ligy majstrov. Práve, a oni tej hrajú s Leicesterem príští kolo, no. Nebo teďka mají Wolves a pak mají Leicester doma. Což ako ty to musí vyhrať. A ešte Chelsea, keď tak si povieš nejako? Kedy má Chelsea? Aký má program? No 30. Ale akože Chelsea program.
Jo, aha. Že koľko tam majú tých silných mužstiev? Jo, tak nesmie zapomínať, že Chelsea je furt v lize mistrů. Což taky jako bude podle mě velmi důležitý. A hrajou s Portom, čo by mohli postupit tam teoreticky. No právě, hrajou s Portom a budou to mít dost našlapaný. Každopádně jejich los je West Brom, Crystal Palace, Brighton City, potom West Ham logicky. No kámo. A oni mají pak ještě... Jo, to byl FA Cup City, ale tady mají znova v lize teda, takže to City. Arsenal, Leicester, Aston Villa, no tak Chelsea má brutální los, jako. To jako Chelsea má fakt těžký los, kámo. Ako ten úvod mali v pohodě. A to ještě k tomu připočteme Ligu mistrů. No ten úvod jo, protože tam mají West Brom, Palace, to je 9 bodů. Brighton. To je úplně v pohodě, ale potom mají West Ham, Fulham, City, Arsenal, Leicester, Aston Villa, kámo, to máš posledních 5 zápasů, máš... 4 těžké zápasy. No... A do toho Fulham, který bude bojovat o záchranu a ty tam jako sežerou ten trávník, že jo. To jako, to mají extrémně těžký. Asi ten West Ham, no, ten, čo se týká toho losu. Lebo aj ten Tottenham jakože nemá jakože jednoduchý los, no. Everton, United, Leicester, ale v poslednom kole, Aston Villa, Wolves, Leeds, Sheffield. No. A nemůžeme furt zapomínat ani na Liverpool, prostě Liverpool má jenom o 2 body míň jak Tottenham, no to je nic. Ale těž hrají Ligu mistrů, no. Do toho ještě. Právě, taky hrají Ligu mistrů, ještě se pojďme na los Liverpoolu. Oni mají Arsenal, Aston Villa, Leeds, Newcastle, to je hodně podobné, jako, to je hodně podobné, jako má Tottenham zatím, ty z těch supery. No a tady taky West Brom, Burnley, Palace, no, že Liverpool má dost, jako, dost v pohodě los, no, hodně v pohodě los za mě. Mají tam trošku těžší teďka, jak tam je, mají tam jako, na, nemají fakt v pohodě los, jako Chelsea má určitě nejtěžší los ze všech, jako jednoznačně úplně. Ale není to zase také, že teraz Chelsea mala doteraz slabých superů a že jich čaká ještě zápas 5x v rámci top 6, víš, že taký los tam prostě nie je. Čiže je to nejako, dá sa povedať, že ako vyrovnané z istej časti. To moc ne, no, podľa mňa. Až tak ti príde ta Chelsea, až tak... Tak ako kámo, když sa podíváš na poslední zápasy, tak mají tam proste West Ham, dobrý, Fulham vynechám, ale mají tam West Ham, City, Arsenal, Leicester, Aston Villa. A za mňa i Aston Villa, ako... jsou jako dost silný. To máš prostě z posledních 6 zápasů 5 jako těžkých a do toho máš tam i no tu mistrů. A to ten nemá ten Leicester a Aston Villa. Jako jo, ale počkej. To tak by bylo lepší, kdybychom to viděli tak vedle seba ty zápasy. Jo, to jo, no. Jako mají tady Leicester, Aston Villa, Wolves, Leeds, Sheffield, Everton, no. No, jako, ale přijde mi, že Chelsea má ten los nejtěžší. Ještě i vzhledem k tomu, že budou hrát no jasné, tu ligu. No jasné, to je podle mě velký mínus, no. Určitě, no, určitě. Kokosty si to oni hrají jinou ligu. To je šílený, tu. No, OK. Jdem dál, jsme zase u třetího téma, z jdem 40 minut si. Los Ligy mistrů. Čtvrtfinále City, Dortmund, Porto, Chelsea, Bayern, Paříž, Real, Liverpool. Typnem si postupující. Kokos, já to budu hodně bojovat s tím, komu fandím a kdo postoupí. No ale dobré, tak City, Dortmund, postoupí City, fandím Dortmundu. Okay. Porto Chelsea, postoupí Chelsea, fandím Portu. Kámo, já možná věřím, že postoupí Porto, zabudni na to. Jako kvůli tomu, že porazili kámo, Juventus. Kámo, neblázni. To ne kvůli tomu, kvůli tomu, že mají Pepeho. A Bayern, Paříž. A fandíš? Bayern. Kokos já nevím, protože Pochettina prostě miluju, ale fakt Bayern mám fakt rád, ty vole, jako no. Že to je takový... Pff, a
Ale asi budu přát spíš Paříži, protože ať je to nějak zajímavý na stream. No ty jsi jim fanil vo finále Ligy majstrů minulého roku. No jo, ale tak tam... Teraz je Čupo na straně Bayernu, kámo. To je pravda. To je pravda, no vole. Kurva, Čupo, ale Čupo, ty vole, kámo. No ty vole, tak to je velký. Ale zase to není finále. Kdyby to bylo finále, kokos, já nevím. Jako na jednu stranu bych to hrozně přál Čupovi. Ale na druhou prostě Pochettino, já chci hrozně, aby byl úspěšný v té Paříži. Já mám fakt extrémně rád Pochettina. Prostě aby vyhrál nějaký titul konečně. Kromě Audi Cupu. Yes, kámo, kdyby dokázal vyhrát Ligu mistrů prostě Pochettino v první sezóně, tak to by bylo boží, ty vole. Takže asi jo, asi myslím si, že postupí Bayern, no, ale budu fanit Paříži. Bože. A čtvrtfinále postupí Liverpool a okay. Přijde Liverpool. City Dortmund, tak asi faním Dortmundu, ale jakože postupí jednoznačně City. Porto Chelsea, asi tiež budem fanit Portu, jako logicky, ale outsider, ale jakože Chelsea jasně. Jednoznačně postupí Bayern, PSG, já už, keď vidím PSG, tak prostě mne sa zdvíha tlak a nervy. Čiže Bayern jednoznačně fandím a aj verím, že postupí. A Real Liverpool, fandím Realu a myslím si, že aj postupí Real. Ja fakt vidím Real toho roku vo finále Ligy majstrov. Čo by som pred mesiacom asi ešte nepovedal, smial by som sa na tom. Ale ten los je jakoby hodně, ale ne, já tomu jako nevěřím, no, si myslím. A i když, možná ale všechno, ale fakt já tomu Reálu už začínám nějako opět věřit, že by, ne, že by som teda spadl z toho, jako hraju, alebo něco, ale porazit Liverpool, jako ten porazit los Liverpool fakt bude brutální, v pohodě a ty vole zápas s Chelsea, aby byl opět nějako jednoznačný, hoci Tuchel má tam formu, ale aby to nedokázal Reál, ne, jakože prejet, tak golu. To si zase nemyslím, ty vole. No jsem zvědavý, no já docela i věřím jako tomu Liverpoolu. Jako celkovo? V tomhle, ne, celkově jako ne. Já si myslím, že vyhraje někdo z té druhé strany. Bayern, Paříž nebo smysl, City. No. No oni se mezi sebou jakože vystřelají, čo je škoda. Že ani jeden z těch no. Týmu prostě nebude vo finále, to je za mě velká škoda. No jeden ale akože, keby bol aspoň ten jeden tým na druhej strane, keby aspoň ten City Dortmund, že to potenciálne finále by mohlo byť aspoň, že City a jeden z dvojice Bayern PSG, tak by to bolo úplne niečo iné, ty vole. Souhlasím, no akože ta druhá strana je fakt jako easy a co by sme před tím losem, by nás vôbec nenapadlo, že by niekto ze štveřice Porto, Chelsea, Real, Liverpool mohol byť ve finále, to by sme určite netypli. Tak teďka jeden z nich bude určitě, no, a může to potenciálně vyhrát. Takže tak uvidíme. A los Evropské ligy, Granada, United, Arsenal, Slavie, Ajax, Řím, Záhřeb, Villarreal a v semifinále Záhřeb, Villarreal versus Arsenal, Slavie, Granada, United versus Ajax Řím a my se dostáváme přesně k tomu, že tenhle rok se splní to, co jsem si přál. Finále Evropské ligy United versus Slavia. Já si to neprajem, kámo. Kokos, já fakt jo. Se bojí, že jsem prohrál ze Slavii ve finále, kámo, byla ostuda, no. To jo, no. Ale já to v Slavii přeju. Aby se dostali až do finále, tam už by United jakoby porazili, ale... No, to hovoríš jakože velmi jednoznačně. No tak nemyslím, že by to bylo, to je prostě jako moje přání, to neznamená, že by jako je přejeli, že jo. Já si rádně myslím, že vyřadí Arsenal. To vážně. Je to Slávka. Já tomu věřím, no. Kámo, když porazili Leicester, který je prostě lepší jak Arsenal, proč by nemohli porazit ale Arsenal? Já si to nemyslím, popravdě. Já nevím, já si myslím, že Arsenal jakože je tomu slabší jako Leicester, ale oni nemají zlý tým, jako my si z nich robíme srandu, ale... No, neříkám, že kvalitní neříkám, tým, že mají prostě, já nevím, tým. Ten Lacazette a Auba tam podle mě zrobia bomby. Ale víš, ale budou mít dostatečnou motivaci proti Slávii. Je to jediná šance, jako hrať prostě Ligu majstrov v další sezóně. Hej, jakoby jo, ale za mě to bude podobný případ jako Tottenham Záhřeb. Prostě podcenění toho soupeře. Je to možné, no. Já se ale těším na brutálně se těším na porovnání současného Arsenalu so současnou Sláviou Praha. Brutálně se na to těším. Brutálne, yes. Že tak porovnať si, že kde tá Slavia možno je na tej mape Európy, to bude akože hodne zaujímavé, pretože
nech si hovorí kto chce, čo chce, tak Arsenal je stále väčší klub ako Leicester. Vnímaný, určite áno. A vnímaný myslím, ako vnímané, akože jo, skál, keď si povieš Leicester, povieš si OK, ale keď si povieš Arsenal, tak to bolo Arsenal, vieš. No to... jo, to je pravda, to je pravda. Jako pro lidi, co nesledujú premiéru, tak to pro. Arsenal bude akože obrovský skalp a teším sa hrozne na pána Wildu, ako tam proste bude robiť prešľapovačky proti tej Slávii Praha. Ešte minulého roku mal byť v Barcelone a teraz bude proti Slávii v štvrťfinále Európskej ligy robiť prešľapovačky. Hrozne sa na to teším. Hrozne. Hrozne. Ty vole, ja to budem kvôli Wildovi pozerať. Je to tak. Jo. Wilda, veľký pán, no. Ale tak asi Arsenal tam ale nasadí podle mě to nejlepší, co má, takže Wilda asi ale tady nebude. Vidíš. No jasné. Myslíš, že bude hrát? Ale v základu asi těžko ne. Proč by nemohli jíst? Ty vole, se Smitha Rowea, místo by tam mohlo být. No jasné. Co? Odegaard na deske, zpráva Saka, zdává Wilda. A bomby. No ne, jasné. Ne. Vůbec, Smith Rowea, all the way. Wilda to rozhodně. Žádný Wilda. Kámo, do 3 rokov chce vyhrať Ligu majstrov. Kámo, debil Wilda. Musel sa prvý rok tam aklimatizovať. Vieš, teraz mu prvý akože beží, ten nevyhrá. Vyhrá maximálne Európsku ligu. Ďalší rok sa tam už aklimatizuje v tej Lige majstrov, vieš, že už budú vedieť čo a ako. A tretí rok to chce vyhrať. On musí postúpiť do Ligy majstrov. Čo a ako. Kámo, vieš, nevyhráš Ligu majstrov prvý rok, že tam prídeš po x rokoch a nevyhráš to hneď, vieš. Tak ale ja viem, ale tam musí byť taká tá aklimatizácia trošku. Vieš, tých superov oťukacích a tak, narážačky s nimi, prešľapovačky, či na to ešte skáču alebo neskáču. Narážačky s nimi, ty vole. Ako... Spojď radšej na další tému. Neviem, podľa mňa Willian si musí oťukať tých protihráčov v tej Lige majstrov. Na aké sú úrovni. No, môže. Uvidíme, až ho tam oťuka. Až ho tam som chcel povedať, že či Božil hraje tu jeho stranu alebo nehraje. Tak Bořil hraje levýho beka, takže by musel hrát zprava. A tak Wilda, on je všade na ihrisku zase. Je to tak. No kámo, ale kdyby Wilda hrál zleva a hrál by na Baha, tak si nezahraje prostě. Vůbec, ale kámo, ten bojec je fakt dobrý. Baha či Baha? Je. Já nepoznám hráče Slávie velmi, takže. Hele, jmenuje se, nebo píše se B-A-H, nevím, jak se přesně čte. Ale on není Čech, ne? On je nějaké jiné národnosti, ne? Ne. Ne, ty vole, já nevím přesně jaký právě, jaká je to národnost, ale není to Čech, to vím jako že, už keď si povedal, že, ba, to... že pravý back Bach, jako já jsem to už počul, ale nevím, či to je Bach. Já jsem ti o něm říkal už totiž. Hele, je to Dán, je z Dánska. A já mám taky pocit, že tam přišel snad v lednu teďka do Slávy, já nejsem si úplně stoprojistý. Vole, Boris, jak trend Alexander Arnold. Jo, tam přišel z přišel tam v lednu z Dánska teďka, no. Kámo, fakt je dobrý, jakože fakt hodně dobrý. Je takový vysoký, jako by na krajního beka, že bys to u něj úplně jako neřekl, ale fakt jako i s míčem na noze, rychlej, silný v těch soubojích. Takže souboj Bach, Wilda podle těba je na Baha. Kokos, nemá šanci. Kámo, tam jako kdokoliv na ní bude hrát, tak bude mít problémy. Vždyť měl problémy i Barnes a to je jako jeden z nejlepších, nebo ne jeden z nejlepších, ale jeden z těch jako lepších. Tak to sezóně určitě, no. No, a on měl reálně jako bys měl problémy. Jako samozřejmě párkrát se přes něj dostal, ale jinak za mě ten souboj jako vyhrál Bach, no. Tak ale napravo může mít Albu teoreticky, no. No, a to by bylo hodně zajímavý. To mě fakt zajímalo, jak by se vypořádal s Albou, no. Ideálně, dostaň za ty minuty Alba a potom Wilda z lavičky. To máš tak jakože čerstvý Wilda na 20 minut, prešlepovačky, šprintíky. Zasekávačky, to by mohla byť cenná skúsenosť podľa mňa. A oba je hodne priamočiari, vieš, Wilda je trošku taký iný typ. Kolobežky a tak, no tak uvidíme. Ja si tiež myslím, že Slavka má šancu, ale nepodceňujem Arsenal. Zvlášť, ak tam majú takých borcov ako je Elneny, Wilda, David Luiz, Kellum Chambers na pravom bekovi a podobne. Hral minulé Kellum Chambers pravého beka. A bol najlepší na ihrisku, to už je... Ne kámo, reálně, kdo podle toho postupí, Slavia nebo Arsenal? Ale vážně. Arsenal. Ne. Pojďme se sadit.
To bude tak, no protože počkej, to bude taková ta jednorázová sázka, kde prostě my vždycky ty sázky dojebem, protože trvají celý rok a pak nám zapomenu. Já si pamätám, sadili jsme se, že Juventus vyhrá Ligu majstrov. Tam vedem já. No, ale to bylo někdy minulý rok, to se jí nepamatuju. To nebylo minulý rok, to bylo během oktobra, alebo kedyka. Jo. No však říkám minulý rok, 2020. Tam je to sácka, jasně, tam vieme, že je. Aj prosím, vieme, takové... že je. Ty si povedal, vyhrá tak... Juventus, ja som povedal, tak, nie, to... vyhrá hoci kto iný. No, nie, ja som povedal, že hoci kto iný. Poďme rál. poďme rál. No a nebyla tam náhodou sázka, že Ibra bude nejlepší střelec z toho série A, jsem říkal Ronaldo. Taká sázka nebyla. Já ji viděl. Bola ještě sázka minulého roku. No to je jedno. Když si tvrdil, že Ibra nedá 10 gólov, či 9, či ale nějaké také číslo. A no, ale prosím, to jsem tiež vyhrál. Ale můžeme klidně aj tu Slávy. Já si pamatuju Joviče. Můžeme klidně aj tu Slávy. No pojďme Slávy. Pojďme, protože já nevěřím tomu, že Arsenal přesně postoupí. Takže postup. Slávě Arsenal, jo? Takže říkáš Arsenal, já Slávy. OK. Netuším. My vždycky máme sásku a nikdy není o nic vždycky. Tohle tak se pojďme vsadit a pak se nevíme o co. Nevím o čem se vsadí, ale za mě Arsenal, no, jednoznačně. To je jedno, tak dáme naší klasickou. Budeme se o tom vykrikovat. Yes, vsadíme se o výtřiky. Takže já říkám, že Slávě ty Arsenal. To je jako s tím Jovičem. No, však říkám. No, však já vím. Jovič prý. Kolik dá gol? Tak 15, kolik dá? Jeden. A to je jediná stávka, ktoré... A teraz mi napadla ďalšia stávka. Ty si tvrdil, že Sané pôjde za nejakých 70 miliónov do Bayernu. Opäť som vyhral. Opäť som... to. Niekoľko leté sásky. Veď ty si na toho vyhral iba sásku s Jovičom, kámo. No to není pravda, ja som vyhral ešte jednu, ale nepamatuju si jakou. Ja som ju zakryl? Je to tak, ty si úplně pak zahrabal. Ako Joviča určitě, to si priznám, protože to jsem podal jadnu píčovinu verejnosti. Kámo, my jsme měli třeba 10 těch sázek, jako raketu prostě právě, jenom 10, že si nepamatujeme kámo. Ani. Mali jsme Staného, tak, Ibru, víťaza série. Ale, to jsou, tak ty si pamatuješ, no, ty si nepamatuješ ani ty, které si vyhrál. No neprávě, že ne, já si nepamatuju ani ty, jsme se vždycky sadili o něco. Toho Joviča, kámo, si pamätám, to jsem jedinou prehral, jinak jednoznačně vyhrávám a vyhrám aj v této podle mě. Ale, Slávě, nesmíte mě zklamat, hoši, bojujte za mě, jak to budu poslouchat půl roku. Kdyby něco, tak vytiahneš toho Joviča, to je silná zbraň. Je to tak. Je to tak. Je tak, ale víš, to bylo takový, že víš, já Zlatana se netrefil o 2 góly, ale jsem netrefil o 14. To je prostě, to je takzvaný, jakoby, to je, já bych to přirovnal k tomu, jak když Leicester vyhrál. Ty vole, ok. Skol, Anderson pojď, podle pojď mě preskočil De Gea. Červený diabli pod mě tom. Sorry, já jsem si představil, jako tam Anderson preskakuje toho De Gea, jakože v reále. A dává gól, červený, červený diabli v odvetom stretnutí porazili AC Milano tesným výsledkom 1-0, čím si Anderson vyslúžil ďalšie čisté konto. Svoje zručnosti predol hlavne pri kľúčovom zákraku proti strele Zlatana Ibrahimoviča. No a potom sa vyjadril akože Paulino Scholes. Myslím si, že Anderson podľa mňa preskočil Davida De Gea. David mal po zápase s Evertonom šťastie, že si udržal miesto v zostave. Mal tam pár zaváhaní, ale neboli to nejaké veľké zlyhania. Pri Hendersonovi však vidím väčšiu sebadôveru. Sám som pri pohľade na jeho hru uvoľnenejší. Nebudem kritizovať Davida, je to skvelý bránkar, stále ním môže byť, ak Dean nevyužije svoju šancu alebo zlyha. Teraz ale nadišiel čas dať Hendersonovi sériu zápasov. Bol povolaný do anglického národného týmu, takže v súčasnosti by mal byť jednotkou týmu. V zápase s Milánom bol veľmi pokojný a všetko, čo robil, robil s veľkým pokojom. Súhlasím, proti Milánu chytal veľmi dobre, ale príde mi to už z istej časti aj také, že ako náhle urobí Henderson nejakú chybu, nejaké zaváhanie, tak všetci nad tým akože mihnú ramenom. Povedia si, že vedie mladý alebo niečo také. Keď urobí niečo dobré, tak sú všetci z neho hotoví. Ale keď urobí chybu, tak na ňom sa spustí akože brutálny hejt. To je taký pocit, ktorý som nadobudol po nejakom zápase, kedy tam Henderson, nehovorím, že urobil úplne že hrúbku, ale povedal som si, ty kráso, keby toto zrobil ten De Gea, tak akože zjedia ho.
či netvrdím, že ja sem tiež aby chytal Anderson, ale príde mi to také, že ten Dean má nejakú imunitu. Trochu väčšiu ako De Gea. Hele, ono je to, souhlasím s tím, co říkáš, a je to hodně kvůli tomu, že Hendo prostě je mladý, je to Anglán. Odchovanec? Na De Gea odchovanec, na De Gea jde ta kritika fakt jako několik let, teďka už, reálně. To je třetí rok, podle mě, co chytá jako fakt dva špatně. A půl asi. Já to berem stále od MS 2.18, berem taky, že vtedy to už bylo také, že průse. Okay. No jako takhle, prostě jo. Třetí sezónu. Třetí sezónu, kdy jako chytá špatně. A buď tam má velký výkyvy formy, nebo i když nemá, tak to není nic jako extra. A tři roky už je fakt jako dlouhá doba a všichni toho Dejva chtějí dlouhou dobu vyměnit. Takže já si myslím, abych to dával, nebo přikládal bych to určitě tomu. Určitě ano, že dává to nějaký zmysel, ale zas mi to někdy přijde až také jako, že moc, že se prehliadá, víš, to, že čo by se možno prehliadať jako, že nemalo. Víš, že až moc mi přijde ten Dean, že se nějako pretláča tam, čím nechcem jako povedať, že já súhlasím s tím, že by hral aj všetko, ale ani on nebol najistejší v tejto sezóne. Nie, že teraz on chytal o 4 levely vyššie ako David. Jo, to souhlasím, no. Ale taky, na druhou stranu, prostě nedostal pořádnou porci zápasů. To dostal až teď, ani teďka ji nedostal pořádně. Když jenom pár zápasů byl Dave zraněný, ale on nedostal nikdy pořádnou porci zápasů. Nikdy nedostal důvěru, že je jednička a ono se taky chytá jinak. Prostě od začátku sezóny je De Gea jasná jednička a Henderson skoro nechytal. Jakože fakt těch dostal úplně minimum příležitostí a vůbec to nebyla rovnocenná šance, to ani náhodou jako. Nebyla ani vůbec jako to. Prostě Hendo chytal v Premier League 6 zápasů. V ligovém poháru 4 a i v té blbý evropské lize chytal jenom 4 zápasy, že tam ani neodchytal prostě všechno. Že to bylo odchytal, takový, že ty vole. Tak jako v evropské lize má jenom 4 zápasy. No ale hráli jsme Ligu mistrů, ale jenom no tak OK, ale tak v Lize mistrů má jeden, ale že jo. No tak v Lize mistrů chytal David, no. On hral, no jasný, no. A ani i v FA Cupu, kámo, má tam chytal všechny zápasy v FA Cupu. V FA Cupu myslím, že chytal, aj v ligovom poháři. Ligu mistrů nechytal, počkej, iba raz, ale evropskou už chytal. Já se dopadám. Čo ale jasně demonstruje, že v tom čase, keď prostě David chytal... Ligu mistrů chytal jednou, no. No, tam proti Bašak Šehrovo, proti komu. A prehrálo sa. Ale čo som chcel povedať, že David proste chytal ligu a aj ligu majstro, to z neho robí jasnú jednotku. No práve, Hendo, ale práve, Hendo práve, FA Cup, myslím, chytal celý, aj ligový pohár. Hele, jo, FA Cup chytal celý. A i ten ligový pohár chytal celý. Ale ligu majstro nechytal. Jenom jednou s tím Bašak Šehrem. Nedělili si to tak, jako kedysi Ter Stegen a Bravo? Vůbec. Nechytal vlastně ani ten zápas s Lipskem, kde mám pocit, že už o nic jako... Išlo, krámo, právě, že tam išlo v tom poslednom. To byl zápas o postup. A jo, vlastně. Jo, máš pravdu. Ale nechytal tu Ligu majstrov tak, jako jsme možno čakali, že by mohl dostat tam pory, jakože mohl být v Ligu majstrov jednotka. To jsem já no, čekal. Jasný, no, a nebo, jo, já taky, já jsem čekal, že on si veme jako všechny poháry, prostě, že bude chytat i tu Ligu mistrů právě. No, takže, anebo že dostane víc příležitostí v lize, že se to aspoň občas jakoby protočí, no. Teraz ano, teraz to dostává. No teď jo, ale to je taky z velký části kvůli zranění De Gea, že jo. Otázka, chytal by jinak, nevím, no. A bylo to fakt i v době, kdy De Gea byl fakt jako špatný, že dělal chyby. A stejně Hendo tu šanci jako nedostal. Dostal 6 proti Spurs, ne? Já myslím, že chytal další zápas. Yes. Pojď, italský fotbal je v hluboké krizi. Zní z médií. Euro propadák italského fotbalu. Postup AS Řím do čtvrtfinále Evropské ligy je slabou útěchou pro italský fotbal, který upadá stále hlouběji do krize, napsal deník Tuto Sport. Ani jeden italský klub nebude zastoupený ve čtvrtfinále letošního ročníku Ligy mistrů. To se stalo po 6. od přejmenování soutěže v sezóně 92-93 a poprvé od ročníku 2015-16. S Ligou mistrů se rozloučil Juventus, Lazio i Atalanta. Fotbalisté AS Řím prošli do čtvrtfinále Evropské ligy poprvé od roku 1999, to je ten hezký rok, díky postupu přes Shakhtar.
AC Milan v souboji gigantů nestačil ve stejné soutěži na Manchester United. Taková bilance je zklamání. Něco v italském fotbale nefunguje, napsal další italský deník. Itálie je co do počtu triumfů v Lize mistrů i Evropské lize třetí nejúspěšnější zem za Španělskem a Anglií. Na pohárové vítězství ale čekají kluby Série A od roku 2010, kdy Inter Milan vyhrál Ligu mistrů s panem Mourinhem. Nejblíže prvenství v soutěži měl v posledních sezónách Juventus Turín. Ten do finále Ligy mistrů dokráčil hned dvakrát, ale pokaždé mu byla vystavena stopka těsně pod vrcholem. Napoprvé Barcelona v sezóně 14-15 a podruhé Real v ročníku 2016-17. AC Milan je v rámci Ligy mistrů druhým nejúspěšnějším týmem v historii, sedmé vítězství. Rossoneri se však objevili v Lize mistrů naposledy v sezóně 2013-14. Než jich vyhráli, ale vůbec se objevili jakoby v té soutěži. A poslední, kdy vůbec vyhrál ACčko tyve naposledy Ligu mistrů, to je 27. Taky jako tak, no. To je jako crazy, no. To je hodně dlouho. Takže tak, hele, tohle podle mě, to, že jde italský fotbal dolů, bych ani nějak extra nesouhlasil. Za mě jediný, kdo jde dolů, tak je Juventus. Ale naopak ostatní kluby jdou nahoru. Ať je to AC, Inter, Neapol. Tak za mě ty kluby jdou spíš jako nahoru. Nesouhlasím s tím, že by v letošní sezóně šli dolů. To je zase jenom přehnaná jako krize nebo kritika italského tisku. Za mě italský kluby, kromě Juventusu v posledních 4 letech, byly všechny jakože dost špatný. Hodně špatný. Víš, a jediný Juventus to vždycky zachraňoval. Oni ty italský kluby se často nedostali ani do vyřazovací části Ligy mistrů. Jediný tam byl Juventus z velké části. Atalanta minulého roku byla asi v 8 finále, ne? Alebo v čtvrť? No. V 8 asi. V 8, no. Myslím, že vypadla s Parížem, alebo v čtvrť. Je to jedno, je to možný, ale prostě nedostali se nějaký dlouhodobo extra. Dlouhodobo tam úspěch robí iba Juventus. Jo, a to několik let, to dejme tomu ani ne 3 roky, ale dejme tomu posledních možná 8 let. Raz tam bol AS Rím v semifinále, čo porazili Barsu. Jo. Ale prostě dlouhodobo tam robí prostě meno Juventus. A s tím souhlasím, že prostě jedna lastovička AS Rím akože leto nerobí, ani jar, ani nič podobné. A prostě Juventus tam robil nějaké výsledky. A všetci ostatní boli akože v úpadku. Teraz je v úpadku aj Juventus, ale ostatné týmy ešte nie sú tak na vrchole. Interu ešte predsa len niečo chýba. Takže teraz sa proste stretol ten rok, kedy je Juventus na tom najväčšom dne, akom boli, a ostatné týmy sú stále veľmi nízko na to, aby urobili nejaký výsledok v tých európskych pohároch, ale idú smerom nahor. Veď Inter bol minulého roku vo finále Európskej ligy, hej? Souhlas. V Lige majstrov to nevyšlo, ale idú hore proste, no, ale stretli sa niekde tie krivky tak, že to nevydalo ani v jednej súťaži, no. Jo, souhlasím. Ale inak naopak za mňa spíš pozitívne, ať už je to AC nebo Inter, tak jdou určite nahoru. No, tak akože AC už keby nešlo nahor, tak to už boli riadne dole. Ako tam pre mňa už ani do hlbšej krízy sa nedalo, isto je asi iba zostúpiť. Je to tak. Poď šaby ho. Xabi Alonso sa je novým trénerom Gladbachu. Informali o tom periodika Bild, Sport Bild, dokonca aj Fabrizio Romano. Nebudeme to komentovať, kontaktujeme vás, ak budeme mať o čom informovať. Vedenie Bundesligistu musí dať náhradu za Marka Roseho, ktorý vo februári oznámil, že po tejto sezóne odíde. Zemery by mal do Borussie Dortmund, Alonso v súčasnosti vedie rezervu Sociedadu, a s nemeckým futbalom má skúsenosti, keďže pôsobil tam 3 roky ako hráč Bayernu Mníchov. Ja som ani nevedel, že trénuje rezervu. Taky ne, to čtu poprvý. To vôbec akože má tam nejaké aspoň výsledky, čísla, alebo že prečo si ho akože vyhľadli, to by ma zaujímalo. Také zvláštne spojenie, že Xabi Alonso a Gladbach. Či sa mýlim? Mně to docela smysl dává, tak jednak hrál v Německu, ale zároveň si myslím, že je to prostě mladý progresivní trenér, na hřišti působil jako velice inteligentně a nevím, já bych se nebál toho mu dát jako šanci a je tohle, takhle, Gladbach je podle mě tým, který by těmhle mladým ambiciozním trenérům mohl sedět. Já nejsem úplně největší fanoušek toho, když hráč dostane trenérský angažmá za to, že byl výborný hráč.
což se děje často v těch velkých klubech, vis prostě třeba Lampard. Ale v momentě, kdy jdou jako takhle přes ty v uvozovkách jako menší kluby, tak já si myslím, že tohle by jako mohla být samozřejmě. Mohla by to být zajímavá varianta, kdy se ukáže, že je to progresivní mladý trenér, který potom půjde výš, anebo to skončí úplným propadákem. Je to jako určitě obrovský risk, ale myslím si, že Gladbach není tým, od kterého se čekají velký úspěchy. Není tam tak velký tlak a mohl by tam dostat prostor na práci. A pokud tam se prosadí, tak může jít někam mnohem výš. No. 47 zápasov v tom Bčku se osídal do 23 výher, 12 remíz, 12 prehier, 78 gólov strelených, 50 inkasovaných, tak to vyzerá na riadnu akože jazdu. No to jo, no. Jakože výsledkové žádný zázrak, no, ale uvidíme. Uvidíme. Netuším, neviem, čo od neho máme očakávať vôbec. Ako hráč bol geniálny, ale ako teraz súdiť ho, tak snáď oni vedia, že či je dobrý, alebo nie je dobrý, a či im tam sedí, alebo nesedí, či hrá nejako dobre, alebo nehrá dobre. No. Ako posudzovať Xabiho Alonso na základe výsledkov v Sociedade B, ako si netrúfnem. Jo. Je to tak, klučino. Abramovič hájí časté vyhazovy trenérů. Poslední výměnu provedl miliardář jen 2 měsíce nazpět, když vyhodil klubovou legendu Franka Lamparda. Ten přitom v létě 2019 přicházel do londýnského celku s vírou v lepší zítřky a jako muž, jenž ve službě, konečně mohl vydržet delší časový úsek. V konečném zúčtování je rok a půl sice na hlavního trenéra Blues nadprůměr, a tedy lze považovat i za drobný úspěch, tým ale opouštěl jako většina předchůdců daleko před vypršením kontraktu. Když po něm tým přebíral Thomas Tuchel, Chelsea se nacházela na své poměry velmi hluboko v tabulce Premier League a se značnou ztrátou na pozici zaručující účast v Lize mistrů. Právě proto Abramovič anglickou legendu odvolal. Svůj krok ale i s časovým odstupem brání. Myslím, že jsme v našich rozhodnutích pragmatičtí. Děláme ty správné změny ve správný čas, abychom i nadále mohli směřovat k našim dlouhodobým ambicím. Věřím, že to také vypovídá něco o jasnosti dlouhodobých plánů klubu. Ti, co se o ní zajímaví, snad chápou naše cíle jak na hřišti, tak i mimo něj, neboť Chelsea hraje v komunitě velkou a pozitivní roli. No. Mhm. Jako zajímaly by mě ty věci, co říkal i těch dlouhodobých plánech, tak by mě zajímalo vidět třeba ten dlouhodobý plán nějaký. Já těž, jakože. Jakože vidět dlouhodobý plán Abramoviče byl velmi zajímavý. A zajímal by mě nějaký, který jakože se dodržel. Víš, když se podívám třeba na plán před 3 rokama, tak by mě zajímalo, chtěl bych vidět ten starý plán před 3 rokama. Nevím, kdo tehdy tam trénoval, jestli to byl Sarri. Byl Conte možná. 3 roky asi Conte, 2 roky asi Sarri, ne? Jo, je to možný, no. Z Conteho na Sarriho to je těž jízda. Právě, no. Když z Conteho na Sarriho, tak tam vlastně máš Lamparda, o kterým jako ani jako nevíš vlastně. A teďka jako Tuchel zatím se ukazuje jako dobrý řešení. A uvidíme, třeba nás překvapí, třeba tam Tuchel bude 5 let. Já osobně bych se na to nevsadil. Ani já, absolutně ne. Vůbec. Za mě, jako i když jsme se dívali na ten los, tak je dost reálný, že nepostoupí do Ligy mistrů. Ale nebo ji může vyhrát. A nebo ji může samozřejmě vyhrát. Třeba ji vyhraje a skončí 4. Že jo? To se úplně klidně jaký může stát. Ale zajímalo by mě, co by se stalo, kdyby vypadl Sportem, což by bylo braný jako brutální neúspěch. Protože vypadnout s Liverpoolem, s Reálem úplně v klidu, i když týmy nejsou momentálně dobrý, nemají extra formu a tak dále. Ale bylo by to už semifinále na druhou stranu, víš. No jasný, ale i kdyby to bylo ve čtvrtfinále, tak by to nikdo moc jako neřešil, kdyby vypadl s někým takovým. Ale kdyby vypadl Sportem, což bude braný jako extrémní neúspěch prostě vypadnout Sportem, a potom skončili v lize jako mimo top 4, tak by mě velmi zajímalo, co se bude dít jako v Chelsea. Podle mě už má ale trošku takovou imunitu, že ty výsledky, které má teraz, že už jim dávají takovou tu naději, že Tuchel je ta správná osoba. Jakoby to jo,
ale teďka furt máš do konce ligy 9 zápasů, 9 zápasů v lize mistrů minimálně 2 a za 11 zápasů se to může změnit hrozně moc. Ako souhlasím, že se toho může změnit jakože moc, byli jsme toho svědkami právě při Solskjaerovi, ale tento začal jakože kazit už oveľa skôr a Tuchel začal stále nekazí a stále začal vyhrává. Takže nevím, a pro mě cesto Porto prejdu. To je taká už špekulace. Jako já si taky myslím, že jo. Ale zajímalo by mě, jak se k němu jakoby zachová, protože ono se moc hezky mluví o filozofii a dlouhodobých plánech v momentě, kdy vyhráváš, seš na vítězný vlně a daří se ti. Ale už jinak se o nich se o té dlouhodobé vizi a dlouhodobém projektu mluví v momentě, když prohráváš. Ono není náhoda, že vyšel s tím. Povedzme si upřímně, aj keby Tuchel vyhrál Ligu majstrov, nič nebude bránit Abramovičovi, aby ho v decembri po zlých výkonoch vyhodil. Je to tak. Prostě absolutně nič. Jo, jako ako, to je, no. Je to tak, prostě pojďme si tu na rovinu, nebudeme klamať, veď se to aj stalo, ne? Alebo nestalo se to? Jo, vyhodili Di Matea takhle. Nevím, jestli to byl přímo december, ale... Ještě možná i skôr. Ako hrali jakože otrasný futbal, nevrajím, že nie, ale jakože vyhodili ho. A myslím, že se to stane kľudne aj teraz. Já neverím Abramovičovi a v týchto veciach dlhodobý plán. Ako on nejaký plán... Vůbec. Ja neviem, aký akože dlhodobý plán je aký. Akože byť úspešný asi. To je podľa mňa, to je podľa mňa asi jeho dlhodobý plán, ale... Vyhrávať. Proste no. Vyhrávať. A meniť to hoci jak, len aby sa vyhrávalo. Že prostě jemu je úplně jedno, že či to změní tak alebo tak, ten tam bude prostě plán je vyhrávat, podle mě, to je jeho dlouhodobý plán, ale tie malé rozhodnutia, které to možno nějak tomu napomôcť, že ty vole, nezavoláš po kontem Sariho a podobně, tomu samozřejmě nenapomáhají. Však Ital, ne? Ale dlouhodobý plán je prostě vyhrávat, decid. Chtěl udržet italskou krev. Jo. Jo, to jsou opět ty rozhodnutí, když si pověš, jo, tak on tam je len preto, lebo je Talian, víš. Yes, Talian po Talianovi, aby na sebe navázali, že jo. Neprekvapilo by ma to. No, mě taky ne. Zidane, Karim patří do reprezentácie. Trenér futbalistov Realu Madrid Zidane po vítězství 3-1 na pôde Celty Vigo velebil Karima Benzemu. Francúzsky útočník prispel k triumfu 2 gólmi a asistenciou a Real natiahol šnuru bez prehry v španielskej La Ligue na 8 zápasov. Karim opäť potvrdil, že je rozdielový hráč, má skvelé ťahy, dokáže strieľať dôležité góly. Pozerať sa na jeho hru je zážitok. Nerozumiem tomu, prečo taký výborný futbalista nie je súčasťou francúzskej repre. Svojimi výkonmi do nej určite patrí, zdôraznil Zidane. Kauč francúzskej reprezentácie Didier Deschamps v roku 2015 vyradil Benzemu z týmu po prevalení aféry spojenej s vydieraním krajana Mateo Valbuenu. Benzema si v uplynulých 10 súťažných zápasoch pripísal na konto 10 presných zásahov. Karim dokáže pracovať pred tým, čo potvrdil aj v zápase proti Celte. Mám veľkú radosť, že sa darí jemu i celému mužstvu. Máme za sebou vydarené zápasy v domácej súťaži Lige majstrov. Kondične sme na tom veľmi dobre. Čaká nás však ešte veľa náročných duelov. Bič plieska vždy na konci. Povedal víťaz, respektíve kauč, takto, úradujúceho španielského šampióna. Čo ty a Benzemi to v repre? Tak jako ty kauzy, tam už dáme to úplně no chance, jako. Ale pod Deschampem. No, pod Deschampem a oni ho měnit ani nebudou, teďka vyhrál, že jo, takže no chance, aby Benzema se vrátil do repre. Ale francouzský tento prezident toho zvezu povedal, že Zidane je taký pre něho taký, že pokračovatel prirodzený pod Deschampovi. Tak v tom případě Karim bude hrát v repre ve 40. Je to tak? A když to stalo reálně? Dešan odstupí po MS? Po MS z té Evropy? No tak 100% tam bude Karim, jako jednoznačně úplně. Kámo, podle tam bude další 4 roky. Víš, kdyby tam mohl být Giroud a Žiňák, víš, tak proč by to nemohlo být Karim? Jo, určitě no. Já chcem Zidana vo francouzské repre. Jo, já taky. I tam bych mu fakt věřil, jako hodně bych mu tam věřil. Kámo, ale jako kvůli Benzemovi ho tam chcem. No já kvůli tomu, aby Pogba zase vyhrál mistrovství světa. No, já kvůli Benzemovi. Benzema v 40. na hrotě. Cí kokos, a Pája mu tam dává pasy za obranu. Kokos, velká paráda. Cí kokos, po desítka. Guardiola, nejhorší Manchester City, jaký jsem kdy vedl. Kámo, on je hrozný politik.
On vždycky úplně, ale to já dobře. On je prostě vždycky chválí v momentě, kdy prohrávají a nadává na ně, když vyhrávají. Ale on to dělá jako dobře, prostě Guardiola. No. Ve všech soutěžích, do níž během této sezóny zasáhli, jsou fotbalisté Manchesteru City stále v boji o titul. Pokud by se jim podařilo vyhrát Premier League, FA Cup, Carabao i Ligu mistrů, stali by se vůbec prvním manšaftem v historii, kterému by se za jednu sezónu podařilo získat 4 trofeje. Přesto všechno Guardiola prohlásil. Tento tým Manchesteru City je nejhorší ze všech předešlých, které jsem tu kdy vedl. Proč? Vysvětlení těchto slov je celkem jednoduché a s hrou to rozhodně nemá co dělat. Všechny ty předchozí týmy toho totiž hodně vyhrály. A teď samozřejmě nemluvím o jednotlivých zápasech, ale o trofejích. Tento tým ale ještě letos nic nezískal. Proto u mě zatím stále vyhrávají týmy předchozí a tento se na ně bude muset probojovat, kámo, to je hrozná politická srečka, ty vole. Jakoby, jako na jednu stranu má pravdu. Trénujem nejhorší Manchester City a povím to 25. marca, že jsou nejhorší, protože nevyhráli žádnou trofej. Kurva, jak by mali vyhrát? Žádná ještě neskončila, už co, ty vole. Jako... No však právě, jakože jak by mali vyhrát. A ty hráči jenom, ty vole, fakt jsme nejhorší, jo. Jo, jste zasraný hovna, ale nic jste nevyhráli, jo. Jsme ještě nemohli říkat, drž hubu, nevyhráli jste nic, vole. Co si myslíte o sobě, jo? Jste horší jako ty minulého roku. No jasi. A ty z toho minulýho roku. Yes, my jsme mega nabitý. To je hrozný let. Yes, ale souhlasím jakoby takhle, s tím způsobem, jakým to Guardiola dělá, že on prostě takhle dělá to, co Mourinho prostě dělal v minulosti. Že on tímhle způsobem fakt se nějak snaží ten tlak jakoby zhodit, aby se prostě nemluvilo o těch 4 trofejích a dělá to vždycky. Vždycky oni to stejně poserou, jo. Ale tohle mně se líbí, jakým způsobem to dělá. On to sice vyzní hrozně směšně a ono to taky je směšný, ale dává to smysl. Za mě teda aspoň. Myslíš, že si ty vyhráš všetky 4 trofeje? To ne. Já si nemyslím, že vyhrál Ligu mistrů. Já si myslím, že klidně můžou vyhrát Ligu mistrů, teda Premier League určitě vyhrajou, ligový pohár taky jsem na 99% přesvědčený, že ho vyhrajou. I když bych to přál Mourinhovi. FA Cup tam nevím ještě, kdo tam ještě zůstal. Semifinále jsou a teda si nespomínám, či mají Chelsea. Yes, mají Chelsea, to jo, ale nevím, kdo tam ještě zůstal. Počkej, já se podívám. Postal tam Bormus? Ty kokos, Bormus? Všichni splije tam? Ne, Southampton a Leicester. No, ale jako ta šance tady je velká. Kámo, ale... porazíš Chelsea asi vo finále proti Southamptonu alebo Leicesteru. Jako, jak říkám, ta šance tam je prostě velká. A tam jim věřím, že to vyhrajou, ale v Lize mistrů jim nevěřím. Nemyslím si, že si ty vyhrá Ligu mistrů. Really? Mm-mm. Za mě jsou největší favoriti, jednoznačně. Chceš se vsadit? Že si tým, ale tak to je, vieš, také, že ty vole vyhrajú, nevyhrajú, je tam 8 tímov, kámo. No? Za mňa, takhle to řeknú. Pôjdu do finále. Takhle to, ty sa vsadíš za to, že pôjdu do finále, tak ja sa vsadím, že nepôjdu do finále. Teraz som si predstavil, že tam majú potom ešte Bayern alebo PSG. Práve preto, ja som chtiel říct, že buď, že za mňa buď, že môžem dáť sázku, že dávaš City a ja dávam buď Paríž nebo Bayern. OK, ja poviem, že pôjdu do finále City. OK, a ja říkam, že nepôjdu do finále. OK. A teraz zase, o čo sa stavíme? No, o nič. O nič, ale proste je dôležitý sa sázať. Je to baví. Takže tak, počkej, ja si to napíšu, kámo. Je to zapomenu. Takže, ale je toho Vildu. Cože? A je toho Vildu. No, Slávku myslím. Jo, počkej, sázky, Vilka Mero. A už tam daj, že 4-1 pre mňa. Ale to je, začínáme teďka jsme to začali psát. teďka to rozpoutáme teprve. Počkej. Stalo se, že ten papír ztratíš? Alebo kde to píšeš? Do mobilu, tak mobil snad nestratím, když to je jaký možný. Já bych tam už dal to predbežné skóre 4-1. Ne, teď začínáme, teď je to ofiko, to je předsezónní příprava, to vůbec do toho nejdem.
byla všechno předsezónní příprava. Ty bys byl jak ten, jak Santos, bys počítal góly Pepeho z předsezónní přípravy. Vyčkej, Slavia Arsenal, já Slavia, ty Arsenal a potom, co to bylo v finále, jo, počkej. City letos Liga mistrů. OK, ale mám to tady napsaný. Slavie, Arsenal, já Slavie, ty Arsenal, postup. City letos Lize mistrů, já říkám, že se nedostanou do finále, ty říkáš, že se dostanou do finále. Dáme ještě něco? Zase, tak přirozeně. Tak Premier League, ten West Ham bych tam asi zakomponoval. A kámo, já bych, ty bys na ně vsadil na West Ham třeba? Ty chceš na ně vsadit. Ne, já jim extrémně přeju, ale nevěřím jim. Ale škoda, tam by to bylo jasné vítězstvo pro mě. No, to je jako, já jim extrémně moc jakoby přeju, ale víš, na co bych si vsadil, že Lingard bude mít na konci sezóny v Premier League víc gólů jak Werner. OK, počkaj. Maj stejně, mají po pěti prostě teďka. Jo, po pěti, ale musím si to trošku premyslet. Lingard je můj syn, ty vole, a ten to tam prostě zandá. Bez hradu na zranění a podobné věci? No, tak jo. Prostě takhle. Jako když budou mít stejně, tak je prostě remíza. OK, čekaj, idem si to tam už pozrieť. To se mi páčí, tato stávka. No, jako ta je hodně odvážná, no. Tak já počítám, že tyhle dvě vyhrajou, tak si chci dávat v téhle šanci. Ty vole, Werner, koho tam asi? No ty vole, forma nič moc teda, ty pičo. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, kámo, 21 zápasov, jeden gól. Werner, takže hodně odvážné z mojej strany. No ale kámo, je to furt Werner, vole. To je jako, že si ten gál bude mít víc. Ty vole, ale 21 zápasů, jeden gól. Tak jako nemusíš do toho jít, já tě nenutím. To je jenom... Ne, já chcem jít do toho, já musím porazit toho Lingarda. OK, hele, a když prostě budou mít stejně, tak je remíza, nikdo nevyhrál. No. OK, s tím souhlasím, protože Wernerová forma je jakože dost velký mínus. OK, do toho jdem, Werner to dá. Ty vole. Kámo, teďka budu fanit Lingardovi o to víc, to budu prožívat ještě víc ty zápasy, kámo. Já od dneska fandím Chelsea, no. Ty vole, to je dobrá stávka, Werner versus Lingard. Ty vole, před pol rokem bychom, ty vole, před sezónou by si povedal, ty pičo, jasný Werner, ani nemáš na čím váhať, Lingard ani nebude hrať, ani Werner nebude hrať, či Lingard ani nebude hrať v United, ty vole, Werner tam dá 25 gólov, vieš, a teraz ty pičo, yes, Werner 5 gólov, s Lingardom to dá viac. Lingard taky, vole, od let na kipě, to vole. Kukusy, král. OK, no tak ide na Wernera, súhlasím, to je dobrá stávka. Yes. Tak máme jako tři z tohle podcastu, mohli bychom tohle dělat pravidelně, tyhle sásky. Souhlasím, no, to bylo fajn. Já taky skóre. 4-1. Ale prosím tě, takže podle tebe má Pele víc gólů, jak Messi, jo? Má, jako Messi má? No, tak než Ronaldo. Má. Ale, i byli za mistrů. Asi nie. No, to je jedno. Ale vieš o tom, že Vilda má viacej ako Ronaldinho. Som ti rozprával minule, nie? Yes, Vilda má víc ako Ronaldinho. No. To je úplne šílený, kámo. Teďka som videl, kámo, to mi prišlo extrémne smiešný. Teďka som na Instagramu, jak projedeš príspevky všech lidí, co sleduješ, a jakých sledujú málo, tak často se dostanou i na tú časť na príspevky proste ako iných lidí, ne? Co mi tam tak doporučí. No a teďka mi doporučili práve, že myslím, že to byl Instagram Paříže. A tam byly nejhezčí góly Ronaldinha v Lize mistrů, ne? Že který gól Ronaldinha byl podle vás jako nejhezčí v Lize mistrů? A já úplně, jak jsem to viděl, tak jenom jsem si říkal, ty vole, no, už tam nedodal, že Vilda jich má víc, ale... Kámo, já jsem říkal na ty góly v Lize mistrů, tak on nedal nic extra úplně dobrýho v Lize mistrů, jako nějaký úplně hezký góly. Ten proti Chelsea byl fakt jako krásný z toho kroku. Pak ten špic jistě, taky? Yes. To je nádhera. Ale potom, kámo, on tam měl takový jakože góly, že prostě Ronaldo dá takých 10 za ten rok.
Ja si ani nepamätám toho Ronaldinha v Líge majstrov. Ja si pamätám ten proti Chelsea, toho skroku. To je akože brutál. Pak si pamatuju ve španělské lize, jak roztancoval Salgada s Ramosem. Nebo nevím, jestli tam byl i Salgado, ale vím, že tam byl Ramos. A mám pocit, že tam byl i Salgado. A pokud tam nebyl Salgado, tak tam byl někdo jiný, ale úplně tam roztancoval, posadil na zadek a to bylo ale nějaký taky, ale nějaký taký okamih, víš, v Lige majstrov s Ronaldinhom nemám spojený prostě. Taky ne, já tu Chelsea úplně, že první gol, co mi napadne, to Chelsea prostě. Ani to finále s tým Arsenalem tam nemám nějakou Ronaldinha. A tam už ani nehrál, kámo, nebo ještě? 2-6, kámo, to musel hrát. A okej, okay, jo, tak to ještě jo. Tam mám Belletyho. Je, tak to hrál stopro, no. No právě taky, hej, kámo, fakt první jméno, co mi napadne, Belletty z toho finále. Že on tam dal takýho random góla. A tam no. Sol Campbell dostal červenou, ne? Jo, Sol Campbell. Alebo Lehmanns? Lehmann? Kamu, alebo ne? Sol, jeden z nich dvoch. Teďka taky nevím. Ale Sol Campbell, kámo, byl hrozný král, ty vole. Lehmann dostal červenou. Co tam dělal Sol Campbell, tak nedal... Sol Campbell dal gól. Aha, ok, on dal góla. Sol Campbell dal gól a Lehmann v 18. minúte redka. A šel chytať no. Almunia, ty vole. Ty kokos, Almunia, tak to je dobrá historie, ká. Tak toto, hej, to je úplne taký ten by... Čekaj, on... Čo? Almunia. Jo, to je on, no, prostě Almunia. No jasně, že to je on. Kámo, představ si, že Almunia ti chytá finále Ligy mistrů. No tak to se špíči. Ty píčo. Tak to je hodně ostrý, no. Dobrý, dobrý. Hele, jdem, máme tu poslední tému. Je to o Juventusu. Po blamáži z Bena... Jo, to je tvoje. Čakal jsem, kdy na to přijdeš. Po blamáži, ale stál jsem, lebo dlhý text, víš, tak hovorím si, no, čítaj. Po blamáži s Beneventom sa začína hovoriť o konci Andreu Pirla. Nigelnejšia domáca prehra Juve proti so zostupom ohrozeným Beneventom takto. 28. kole série A podčiarkla zložité obdobie, v ktorej sa nachádza uradujúci talianský futbalový majster, najmä keď Benevento sa dočkalo víťazstva po 11 zápasoch. Juventus sa nedávno už v 8 finále rozlúčil s Ligou majstrov a čoraz viac je zrejmejšie, ok, Gabča, že prvýkrát od roku 2011 nezdvihnú jeho hráči nad hlavu ani domáce Scudetto. Zatiaľ posledným iným šampiónom série A ako Juventus bol pred 10 rokmi AC Milano. Tento zápas sme nezvládli v každom aspekte hry. Chceli sme vyhrať po dobrom výkone a namiesto toho sme urobili veľa technických chýb a prehrali sme. Moja budúcnosť, rozhodne vedenie klubu. Ja budem pokračovať v práci deň za dňom a zápas za zápasom. A budem sa naďalej snažiť odovzdať to najlepšie pre klub. Reagoval Andrea Pirlo. Generálny riaditeľ Paratici však 11 kôl pred koncom najvyššej talianskej súťaži vyvracia akékoľvek pochybnosti. Jeden nevydarený zápas nesmie naštrbiť naše smerovanie do budúcnosti. OK. V minulej sezóne sme naštartovali projekt a jeho súčasťou je aj Cristiano Ronaldo, najlepší futbalista na svete. A bude to tak aj naďalej, povedal Paratici. Na adresu trénera Pirla, ktorý zatiaľ výsledkami nedosahuje úroveň svojich predchodcov, Mauricia Sarriho a Allegriho, Paratici poznamenal. Neboli sme nespokojní s predchádzajúcimi trénermi, ale z iných dôvodov sme sa rozhodli pre zmenu. Pirlo urobil s týmom veľa práce, ale občas prichádzajú aj nečakané výsledky. Samozrejme, ide nám o každý zápas a víťazstvo v ňom, hoci nevždy sa to darí. Nesúhlasím s tým, že tento rok v Juventuse je akýsi prechodný, zameraný na hľadanie cieľov do budúcnosti. OK. Takže údajne veria Pirlovi. Ja sám som taký, že asi mu verím tiež. Že asi by som ho nechcel nejako... Jako s tím kádrem to má extrémně složitý. Ale že brutálně náročné. Říct, jako no. Brutál náročné. Jako, a jako já sice jsme měli tu předsezonní přípravě, tu sásku, tu sásku o tom, že Juventus jakoby vyhraje a tak, ale já jsem rád, že jakoby... To nedali? No, nebo furt se ještě může stát a furt to můžou vyhrát. Ale já jsem jakoby rád... A může být aj furt mimo top 4, kámo. No právě. Ale už dlouhou dobu kritizujeme jakoby Juventus za ty... Akože hodně dlouho už, kámo, asi fakt, 2 roky. No, minimálně 2, no. že prostě nezvládají tu
nezvládají tu, ten přechod některých hráčů, že prakticky některý hráči odešel, právě jako odešli Vidal, Pirlo a tak dále, tak to vůbec jako nezvládli nahradit. A zvlášť ta záloha je naprosto jako katastrofální a snažili se to zalepit Ronaldem, což se tak trochu jakoby i povedlo, ale ani Ronaldo není prostě všemocnej. A bohužel, no, jakoby prostě Roncek nejlepší střelec z ligy, pořád úplně v klidu, ale to furt nemění nic na tom, že jako od titulu dělí vlastně Inter 10 bodů, jakože. 10 bodů je ranec. 11 zápasů do konce ligy a 10 bodů ztráta. Furt je jako... A tak to, že 10 bodů je rozdíl mezi Interem a Juventusem, hej? No jasný, no. Já jsem myslel, že Interu stačí 10 bodů a mají titul. Ne, to by bylo to zas ne, jako to jim potřebují víc mnohem. Ale 10 bodů jako a 11 do konce rozdíl, no. To je hodně. Nie je to nedosiahnutelné, ale keď si pozrieš tú formu Interu, kámo, oni od novembra 4 body stratili, myslím. No ale i formu Juventusu, kámo, oni by museli už všechno vyhrát do konce ligy. Mají prostě do konce ligy 11 zápasů a můžou si dovolat ztratit, pokud ti vyhrát ligu, tak si nemůžou více jak dvakrát remízovat, za mě. No, určitě. Potřebují prostě 9 vítězství a 2 remízy, mak v nejhorším případě, pokud ti vyhrát ligu. Ne, to je bez šance. Taky si myslím, že to je jako nereálný úplně, no. To úplně, to mě připadá to, to by fakt musela přijít brutální ztráta formy od Interu, no. Ale že jako extrémní. Že oni pokud vyhrajou dohrávku, tak budou jenom bod za ACčkem, což je prostě nic. Mm-hmm. Ale ten Inter prostě to bude furt daleko, no. Tam mají stejně zápasů ten Inter, že jo. Takže tam na ně nemají zápas k dobru prostě, no. Ani zájemný zápas asi už nie. Alebo? Nevím, no. No ten zájemný zápas je taký, že automaticky ztratíš 3 body na toho. No. Jako upřímně tomu nevěřím to, no, nevěřím tomu. A vzájemný... Nemají vzájemný už. Hmm. Inter má Neapol. Jo, mají vzájemný. 37. kolo. Vzájemný zápas. Na Juventusu se hraje. Hmm. Tak tam by se to mohlo teoreticky lámat. Dejme tomu, kdyby se jim to třeba povedlo stáhnout na 4 body. Ale klidně to může být zápas, kdy vlastně Inter bude oslavovat titul před ním. Jo. To je taky velmi, velmi, velmi reálný. Ale Juventus má ještě Neapol, Atalantu, ACčko a Inter. Hmm. Inter už hraje vlastně jenom s Římem. A s Neapolí, no, z těch silných. Mm-hmm. Jako bylo by to dobré 16.5., kdyby to bylo o titul. Ale to by, by Inter musel ztratit, jakože brutálně, asi 6 bodů by museli ztratit. No jasný, no, museli, no. A i tak, i kdyby to bylo 4 body a Juventus vyhrál, tak by furt Inter musel ztratit i v tom posledním zápase. Poslednom zápase právě. A museli by ztratit z Udine prostě. Jakože, víš, ty víckrát prohráli, než vyhráli Udine. Letos. To je vítězství 11 porážek. Aha, to jde jakože fakt, že to no. Zjíba za hlavy. Ne, tak mám tady tabulku, jak se mám rozkliknutý zápasy Interu, pojď mi hned tabulka, víš. Mhm. Ako bolo by super, keby to bolo také, že keď Inter vyhrá, tak majú jasný titul. To by bolo akože fajn. No tak to bude podľa mňa, že jo. Tak ľudia to môže byť tak, že do toho zápasu pôjdu ako šampióni. To je také ako možný, no. Že už sa im pôjdu iba vysmiať. Ale kámo, víš, co by bol hustý? Kdyby, počkej, jak sú na tom... Jak je to vôbec v Itálii? Rozhoduje tam skóre, nebo... to si netrúfam povedať. To je taký v každej lize to inak, taký ty vždycky. Nebo jestli tam jsou vzájemný zápas. Inter má 65-26, Juventus má 54-23. No takže i skóre mají o hodně lepší. Inter. Takže reálně by ten rozdíl musel být 2 body. Mm-hmm. 2 body před tím posledním kolem. No. Aby ten poslední zápas už o ničem jako nerozhodoval. No. Už jsem našel. Víš, to. Head to head records. Vzájemný zápasy?
Mm-hmm. Až potom je goal difference. Tak počkej, jak skončil ten zápas? Tak jeden vyhrál Inter, to jsme spozerali spolu. Tam to bylo 2-0, alebo 2-1. Čo dával vlastně Barella gól? A Lautaro? No tak to vyhrál. Alebo to byl Copa Italia? A už ani nevím, čo to bylo. Ale takhle já pojedu, prostě ztratili s Udine, ztratili ze Sampdorií, ztratili s Atalantem, s Parmou, s ACčkem a s Láciem. Což znamená, že s Juventusem vyhráli. Nemůžu tady najít ten Juventus, ale šel jsem v jednoduchosti ty zápasy, kde ztratili body v sérii A. A Juventus tam není. To znamená, že... Jo, tady to vidím. 2-0 vyhráli s Juventusem. 2-0, ne? To, jo, to znamená, že Juventus... A doma nebo von? Doma. To znamená, že hrají v Juventus, no jakože v Turíně, v Juventuse? Hraju, no jasný. A musel by, Juventus by musel vyhrát 3-0 teda. Aby jich preskočil. Yes. Lebo keby to, bylo dva, keby to bylo 2-0, tak potom by byl goal difference. Yes. A ale goal difference v týchto, v zápasoch medzi sebou. No, no, no jasný, ale tak, pod, tak ten v momentě, kdy to bude 2-0, tak ten goal difference je stejný, že jo? Že 2-0 a 2-0 je stejný. No jasné. A jak vyhráli 3-0, tak jdu cez nich, to je jasné. Yes. A potom je goal difference overall, čiže jakože mm-hmm. celkově. A tam je jasný Inter. OK. Tam mají nějakých 7 gólů náskok, 6-7. Takže ak by mali rovnaký počet bodov, tak Juve prostě musí vyhrát o 3 proti yes. Interu. Ty pičo, to je nereálne. To jo. K trojku Interu dať, to je masaker. To je no. A nebo vyhrát o 2, ale museli by teďka prostě sypat ranec gólů, no, aby měli celkově lepší. A kolko tam je rozdíl, si povedal? Kámo, tak počkej, 65-26 a 54-23, to znamená minus 3, 57... 65-26. 8. Podle mě 8 rozdíl, jestli počítám dobře. A ten, povedz mi ten druhý, 65-26 a... 60, a ten druhý 54-23. To je dosť veľký rozdiel. No, 8. Podľa to je 8. No. 8. Ale s tým pa 8, to zase nie je až tak veľa. Keď no si vezmeš, že my uvažujeme, že 3 góly máš v dačom vzájomnom zápase, vieš. Uh-huh. To vlastne máš plus 6. No, když to máš tak jasne, no, a tým si to vlastne dorovná. A ty, ale samozrejme, dať trojku Interu nie je len tak. Ale zase tých 8 nie je až tak. Vieme, že Ronaldovi rupne v debni a proste dá no. tam 4, vieš, proti práve, neviem, práve, no. Hellas Verona. No, bude to jako ještě zajímavý, no, jakože, nebo takhle zajímavý. Zajímavý by to bylo v momentě, my počítáme, že před tím vzájemným zápasem bude 3bodový rozdíl, jo? Jo, jo, může být klidně aj 15, aj 20 možná. Jo, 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 klidně, jako i to jsme k 8, jo, nakonec, ale... Ale ne, my to budeme radši 10 minut rozoberat, že čo bude, jak bude, ty vole. A přitom to Inter může vyhrať, ty vole, už 6 kol dokonca, aj 5 možná. Tak. Je to tak, je to tak. Ale chceme takéto. Nech to je těsné prostě. Je to tak, klučino. Hele, máme všechno. Máme všetko. Kluku, řeknu ti jenom jedno. No. Víš co? Ne. Měj se přesně tak, jak chceš.